Čau lidi, naši spaci ve stavbu nejen do karavanu Everest jsme ještě více uživatelsky vylepšili, kdy původní koncept zůstal zachován, přičemž pouze zadní díl jsme rozdělili na dvě části, abychom vytvořili prostor pro přepravu kol, lyží a podobně. Opět jednoduše a rychle ve stavbu rozložíte na spací část nebo na sedící část. Taktéž jsme zachovali řadu ukládacích prostor nejen pro zavazadla. Více se dozvíte na internetových stránkách www.karavany-orlova.cz.